No, takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa z barvení a lepení plastikových modelů. Takže zase se vracím po x týdnech, teda spíš ne x týdnech, ale spíš po 2,5 týdnu. S tím, že už jsem přestěhovaný, už byly týden a půl a konečně jsem zase dostal chuť na lepení plastikových modelů. Takže vlastně, když se to tak vezme, tak dokončím tady tu T28. Před chvíli jsem ji barvil, dělal jsem aj videjko, ale nakecal jsem tam strašné kraviny, tak jsem ho radši smazal. A vlastně tohle bude jak kdyby druhé videjko z toho, s tím, že vlastně se tu nebudu bavit o politických tématech, nebudu se tam bavit o válce, nebudu se tam bavit o tomhle, ale budu se bavit čistě o modelařině. S tím, že vlastně tady mám před sebou tu T28 a s tím přichází i to, že vlastně původně jsem na to měl lepit tu ruskou posádku v tanku, co byla, ale tím, že vlastně je ta válka, je ten bezpráví a tak dále, tak vlastně na to budu lepit posádku vlastně složenou z Američanů, z Britů, z Němců a z Ukrajinců. Takže vlastně mám tak nějak posádku tak nějak domluvenou, všechno je tak nějak v pořádku, takže vlastně se na to může mi hodit. Takže co se týče, tak jsem před chvíli barvil tady tento model, takže co se týče barvy, tak barva se povedla, jsem z toho šťastný. Osobně by byl šťastnější, kdyby měl u sebe tu ruskou barvu, kterou jsem si objednal před konfliktem, ale teda před válkou, ale bohužel, ta se ke mně už nedostala. Stejně jako k ostatním modlářům se bohužel nedostala. Tak já jsem nad tím ní dlouho přemýšlel a pak jsem si říkal, že si ho objednám, no a pak už nedovezli. Co se týče, tak paní mě třeba v plastikovém modlářství přímo na poradně říkala, že měla objednaná taky barvy a prostě nedorazily a od Němců i taky nedorazily barvy, takže vlastně je z toho taky špatná, protože tam k ní chodili ti modeláři a teďka musí jezdit až do 20 km vzdáleného druhého města. Teda spíš 30 km vzdáleného. Aby si mohli koupit barvičky, protože tam jinam se to dá koupit, protože přes internet je to zbytečně drahé. Takže, co tu vlastně máme? Máme tu tank T28, což byl střední tank, co bojoval ve druhé světové válce. Což co se týče toho konfliktu na Ukrajině, tak si nejspíš myslím, že jak Rusákům dojdou tanky, tak nejspíš vyšlo i tady tyhle ty zastaralé tanky. To je můj odhad, co se týče. Nejspíš to nebude tak, nejspíš na ně hodí nějakou tu velkou pumu a srovnají celý stát s zemí. Ale já se o tomhle bavit nehodlám, protože co se týče tak zprávy, co se týče, tak mám tu televizi, mám tu počítač, ale televize není připojena na internet, protože bych potřeboval, teda televize není připojena na krabičku, protože krabičku bych si musel koupit a to se mě nechce. Internet je mnohem jednodušší než nějaká televize, která prostě... U které se prostě nedají vyklikávat reklamy, co mě velice sere. Takže... Co se týče, tak u tohohle modelu bylo to malinké dělo, jenže to malinké dělo se mě povedlo zrušit v ruce, takže vlastně mohl jsem vyjmout... Mohl jsem ho nahradit dílem z krabičky, co mám vlastně náhradních dílů, ale říkal jsem si, že to nebude, že to bude zbytečné, takže vlastně jsem to dal. Vepředu je kulomet Browning na té 32, tady je MG42, tady jsou ty dva ruské kulomety a na vrchu je ten moderní kulomet. Když se podíváte, vidíte, je tam moderní kulomet, není tam žádný předpotopní druhá světová kulomet. Vojáčky mám nachystané, mám je navarvené, takže osobně se na to můžem pak vrhnout. Vlastně vám je ukážu. Tady mám vojáčky. Tady je Němčour, tady je Ukrajinec, tady je Američan, tady je Brit,
A tady je ještě jeden Brit, takže. Tak jak ty budou. Tak, co se týče barvení. Co se týče barvení, tak barvení probíhá celkem v pohodě. Takže jako, co se týče tohohle, tak bych mohl pak ještě barvit jednou, nejspíš budu barvit černou. A taky budu přilepovat tu věž, takže pak nastane přilepení té věže. Takže tady máme ten kryt, co je na motoru. Ten už mám navarvený, výborně. Co se týče, tak vlastně v nedělu má být burza, jenže v nedělu je bohužel přesunutá mrskačka z pondělí na nedělu, protože pak v pondělí mají naši prostě plný. Takže tak nějak teďka. No, co se dá dělat? Prostě. Teď jsem psal jedné přítelkyni, druhé přítelkyni, kamarádce na to a na to. Ta bohužel ani jedna nemá čas, nebo spíš připravují se na Velikonoce kvůli něčemu. Jako jedna mě řekla, že bych klidně k ní mohl dojít, ale že prostě má oslavu, ale že jestli chci, tak. No, uvidíme. Tak jo, lidi, tak. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa. To nejspíš budu barvit, anebo ty kolečka budu barvit vlastně za chvíli. Tak jo.